Ubohé děvče. Vždyť je to muž. A jaký? Lesnický adjunkt Willia Desch. Politoval jsem však jeho... Nevěstu krásnou Mirju, dcerušku našeho rychtáře. Ach, Williu. Co pak to mohlo vzít jiný konec? 100 000 enfants prennent donc des dérivés d'amphétamine. Ça veut dire donner un comprimé d'ecstasy à un enfant avant d'aller à l'école tous les matins. Už zase jít brouzdál kolem týho čortova hrádu. Beran Vertohlava. Jaký Beran? Můj ženich je stát. Tak mě zaměstná. No, odnesem ho zatěl do... Je to můj nastávající otec. Chci o něj pečovat bez... No to tak. Ale muži, vy musí o ten téma. A Ford hodil kazatel. Tož do tého! Bude zase jako rybička. Nevím, proč bych měl být rybičkou, milý Ignáce. Ça veut dire donner un comprimé d'ecstasy à un enfant avant d'aller à l'école tous les matins. Pan hrabě klidně se dělá na perle.
A ta jadrná moralská mluva, jak stříbrně zvoní v ústech rázovitého lidu. A cítím se jako znovu zrozený. Vždyť to vše jsou mi svěží a silné dojmy, které mi tak vřele doporučoval doktor Bluetooth. Věkový i bardové, romantické ruiny, čáry a tajemství. Adjunkt bude schopen sdělit nám příčiny svého fatálního stavu. Možná už rád. Jestli se ho dočká. Vždyť jeho stav není vážný. To se nikdy neví, když je v tém zamotané ten, co tu hrát. Neroušaj mladšího pána, voláme ho Tóma Ruchoně. Něco, čo je pověd. Nešet se zlatem najmeš vůz, který by ještě dnešního večera dostal Salašár, kde se vykážeš prefektovi mojí navštívenkou a tímhle zednářským prstenem. Vysvětlíš mu mé postavení a požádáš jej o následující zákon. Jestliže se neobjeví jeho rezident do 24 hodin, nechť i hned vyšle policejní sbor, aby vzal Čertův hrad z Tečí. Kéž nebude třeba ničeho z té. Ale kdo se ujme péče o slavičí hrbu vaší milosti? Já sám, Ignáce. Vím, že nepatří mně, ale celému světu. Tóma Hluchoněmec. Zajímavý folkloristický předmět. Podaru nebožáka Ignáce. A my, pane adjunkte, vzhůru na cestu. Na brzkou zvedanou starouši. Kéž bych měl setrvat tyto boky vaší milosti. Opět se k němu přivineš. Shledanou. Policajtů si pan Stouzaněl. Neosvětlíme to. Bez rádosti. Pozorujeme,
aniž bychom byli pozorováni. Prostě dokonalá observatoř. A to si radši poskočáme do lesa, ne? Náček takzvaného hlavového posazení hlasu. Ano, příteli, opera to je tvrdá řeč. Promiňte, pane Hrávě, já se jmenuji Horácký Sprosták. Co je to opera? Divadlo, ve kterém se nemluví, ale zpívá. Hraje se v nádherných dvorech. Před nejlepší společností, která mé zpravidla zahrnuje funkci. Protože jsem operní zpěvák světového věku. A já vždycky myslel, že takový producírování samého dělá pro velkomožné pány. Zrovna tak mluvil můj otec. Ale dovolil panu Hraběti, aby se vyučil na zpěváka. Kapituloval před silou mého talentu. Nyní již otec nic nenamítal, abych se vydal za svou hvězdou. Rodinné ohledy mi velely, abych dobil Evropy pod zvoleným uměleckým jménem Il Conte Canto. Nešťastný bouření nebenác. Il si mým osudem. Disgraziata! Disgraziata! Co na tom, že se naše cesty rozešly? Díky zázrakům moderní techniky zůstali jsme pospolu. Až jednoho večera zdejší klíma již končí, připište to na oči. Předčasné blahopřání. Signorina Salzmaverbe mešká na tomto hradě nedobrovolně. Je slunce vězněná zámožným, leč nebezpečným šílencem. No to v té milosrdečnu nenecháme. Šlechetný synu hor, vy byste tam šel se mnou. Iden. Vaše milost učiní nejlépe, když se odebere do vsi a tam všechno řádně promyslí. Již je promyšleno, Ignáci. Do Vyšných velkodáků půjdeš ty a to hned. O naší návštěvě hradu tam ani nemluvneš. Předčasné blahopřání. Signorina Salzmaverbe mešká na tomto hradě nedobrovolně. Je slunce vězněná zámožným, leč nebezpečným šílencem. No to v té milosrdečnu nenecháme. Šlechetný synu hor, vy byste tam šel se mnou. Iden. Vaše milost učiní nejlépe, když se odebere do vsi a tam všechno řádně promyslí. Již je promyšleno, Ignáci. Do Vyšných velkodáků půjdeš ty a to hned. O naší návštěvě hradu tam ani nemluvneš. Alles Gänsematty homadní skutkové musí být všichni poslední do pekla. Večer rozkázal jejich natracený duša, aby
straša. Kadní. Stražáli na hrádě, jak zjednaní. A to strašání těch duchů proklatých bylo opravdu nevydržení. Potomkově, co tam bydlali, utekli do světa živýho a nechali Prennent donc des dérivés d'amphétamine. Ça veut dire donner un comprimé d'ecstasy à un enfant avant d'aller à l'école tous les matins. Alza Verde je nejen primadonou světových operních scén, ale především ztracenou a nyní opět nalezenou mojí snoubení. Jste reprodukční umělec par excellence. Mohu to posoudit, protože znám tuto božskou melodii. A odkud ji znáte? Vy? Ani nevím. I víte. Hrál jste ji stejný špinesam, jak je zpívala jen on. Stále slyším ten andělský hlas. Ona je taky krásná jako anděl. Jaká ona? Asi nevíte, že ministr lesnictví Čortův hrad! Čortův hrad! Tam strážá! Jaj, tam strážá! A proč tam strašá, dědeč? Proč? Dávno, pradávno dění, co žilo na Čortovo hradu, plemeno loupeživej hlídír. A ty pokrové mordování kupce a poutníky, keho pak neutrátili, teho ukrutno depiráli, nebo dělí své zážitky. Tož báč, nechať urozený pán hrádě klidně seděl na perdém. a ta jadrná oralská mluva, jak stříbrně zvoní v ústech rázovitého lidu. A cítím se jako znovu zrozený. Vždyť to vše jsou ty svěží a silné dojmy, které mi tak vřele doporučoval doktor Bloodworth. Věkovití bardové, romantické ruiny, čáry a kouzla. Smím-li se zeptat, co si vlastně vaše milost myslí o těch hrůzostrašných zkazkách? Jen to nejlepší, Ignáci. Nebylo by přes nádherné, kdyby teď z té pekelnické parabizny svištěly ohnivé šípy zvící salašářské zvonice. Bohužel, milí Ignáci, tyto poetické fenomény musíme odkázat i do říše pána. Bohužel.
No, Viliušo, co se ti tam přihodilo? Nevím. Já to, že nevíš. To šel. Přišel jsem z večíra k rádu a potom... Co potom? No? A potom se už na nic nepamatám. Co to uděláš? Typický případ amnézie, čili ztráty paměti, způsobené nějakým odcitím prožití. Hned Mělotrovské, koďa... Ano, zažíváš koďáhy po smrti. Nicméně byl tu čadský rod tyhle Gorcové. Měli... Erbu, vlastnoručně utrpný sultán Pinovec. Gorcové? Ano, Gorcové s Gorcemi, držitelé tohoto hradu. Gorc. Proboha. Ale pak tam může být i... Můžeš si prosím tě vzát tu odrohovačku? A vůbec, státní zaměstnanec má zpívat jen státní hymnu.
zmizel bezesporu. Ale co když se skrýval právě v tomto doupě? Zvláštní. Přišel jsem, abych zde pohřbil své zoufalství příkladem zapomněl. A zatím se přede mnou otvírá brána naděje. Vždyť je-li zde ten pomatenec, bude s ním samozřejmě proti své vůli. I ona. Nechtě vaše milost promine. Ale zdá se mi, že rozvalina je zcela nepochybná. Nejslavnější. Ta vaše strašidilka. Nebylo by snad lépe. Co mohu očekávat od člověka bez velmoci? Mnou. I hned předved. Univerzální bezdrátový odpalovač našich nálozů. Zde načasované odpálení automatické. Zde obšité ruční. Což je váš příklad. Demonstruji náznakově. Vysunu antén. Odíský, jak vy. Odpálí akt. Obslouží děcko. Díky, profesor. Vroucí. Prosím. Víš toho o mě příliš mnoho. Víš, ale to, že jsem tě do toho blázince dal zavřít já, to už se nikdy nedovíš. Zlož ho k náloží. Potomkowie, co tam bydlali, utekli do světa chvíliho a nechali člověka. Kurých. Bravo! Pan děd, toť učinění vyšno vlkodlacký Homér. Vzbudil ve mně tak živý interes o ten váš čortův hrách,